Za současných podmínek, tak jak jsou nastavený, je každý běloruský a ruský sportovec reklamou na ruskou válku a to, co pan Bak včera posvětil, tak už dneska kvůli tomu, musím to tak říct, bohužel začínají umírat ukrajinští lidé, jak civilisté, tak vojáci, ale i ruští vojáci na frontě. A olympijský výbor v tuhle tu chvíli je odpovědný za smrt těchto lidí a ty počty budou stoupat a já chci, aby pan Bach a lidé, kteří pro to hlasovali, aby za to nesli trestně právní zodpovědnost. Je to nesmírně důležité. Promiňte, tomuto myšlenkovému bloku příliš nerozumím. Čím je Tomáš Bach zodpovědný za to, že na ukrajinské frontě umírají lidé? Vysvětlete to prosím podrobněji. No, musíte si uvědomit, že to, že ruští sportovci a běloruští samozřejmě nastupují, jsou to občané Ruska, jsou to občané Běloruska. A každá vláda využívá svých sportovců pro své činy, pro své cíle. Jo? A je to jedno, jestli to je český sportovec, je to jedno, jestli je americký sportovec, brazilský sportovec, ta vláda každý země využívá ty svý sportovce, to je normální. Bohužel ruské cíle jsou získávání nového území a s tím je spojená válka. Myšlenkové pochody Dominika Haška, který si kdysi nemohl Rusko vynachválit, se už dlouho ani nesnažím chápat. Jsou totiž často, no jak to říct, jako z jiného světa. Každopádně jsem ráda, že nedávno řekl, že každá vláda využívá svých sportovců. Pokud nemají startovat ti ruští a běloruští, pak teda nechápu, jak mohou startovat ti američtí. Třeba za Irák a všechny oběti jejich intervence na základě dezinformace o zbraní hromadného ničení. Nebo Afghánistán, nebo dlouhý seznam dalších míst, kde po vstupu USA umírají lidé. Pane Hašku, raději se věnujte sportu. Politika vám jde totiž zhruba stejně jako prodávání energetických drinků.